Tuhle hraju za Škodu Plzeň. Ale já jsem taková tam to nemůže dost. A oba jsme byli na LZ hokejové škole. Nebo 4 roky. Od té doby jezdím za Lukášem po kempech. Ahoj, já jsem Pavel Francouz, dneska jsem se účastnil jednodenního kempu LZ školy v Plzni a chtěl bych říct, že se mi tady hodně líbilo a Vlastně se na tom ledě asi nenajde nikdo, koho by to nebavilo a kdo by se netěšil na ten další trénink. místo, že prostě jdou vlastní cestou, nesnaží se někoho kopírovat, ale snaží se vyšlapat svůj vlastní a sníhat, takže Já bych to doporučil všem hokejistům, kteří začínají nebo už chvilku hrajou, protože ty tréninky jsou třeba úplně jiný, než když jsme začínali my s Honzou. Vlastně jde o to, že musíte rychle reagovat na průběh cvičení, nikdy nevíte, jakoby, jak se to cvičení vyvine a je to vlastně prostě na rychlost reakce a to se vždycky při zápase hodně. Co mě hodně vyhovovalo a když mě prostě, tak bych chtěl určitě ještě dát. Trenéři vlastně tady na kempu o tom hodně přemýšlí a že ví prostě, co chtějí udělat, co do těch kluků dostat, takže za mě bych to taky jenom doporučil. Myslím si, že ta hokejová škola, kterou vy tady máte, je průměrná na český market, poněvadž líbí se mi, jak jste do toho zapálení, jak jste kreativní, co po těch hráčích vyžadujete. A samozřejmě každému hráči bych to rád doporučil, aby vaši školu navštívili, poněvadž vážně ty prvky, které se tam objevily, jsou prostě do dnešního moderního hokeje. Přijďte na LZ hokejovou školu.